Vážení diváci, vítáme vás u třetího volebního videa TV Expressu Orlovin. Politické strany a hnutí, které budou v Orlové kandidovat, budou postupně zveřejňovat své volební programy. Tyto volební programy budeme podrobovat kritické analýze, neboť se samozřejmě bude jednat o pouhé sliby chyby. Po registraci politických stran a hnutí musí nastat důležitá věc, a to je losování pořadí na hlasovacím lístku. Já jsem se tohoto losování zúčastnil a vlastně byli tam zástupci všech 13 stran, které budou kandidovat v Orlové, a hnutí město Lidem si vytáhlo, nebo bylo mu přiděleno číslo 2. Všechny strany a hnutí jsou již k nahlédnutí na internetu na webových stránkách volby.cz. Naleznete zde seznamy, úplné seznamy kandidátek, všechny kandidáty, jejich věk, povolání a další. Právě jste viděli ruiny. Orlovskému kinu Vesmír zvoní umíráček. Na zářijovém jednání zastupitelstva města se budou členové tohoto orgánu zabývat možností zrušení kina Vesmír. A z jakého důvodu? Za první půlrok roku 2014 zde byla průměrná návštěvnost pouhých 2 diváků za 1 promítání. Ostatní nájemci v této budově budou nadále podnikat. Nacházíme se v areálu nově zrekonstruovaného letního kina. Zaujalo nás zdejší zajímavé prostorové řešení těchto schodů. Protože vemte si, když bude tady jít nějaký opilý občan oslavující den města Orlova a zakopne, kdo bude potom platit bolestné? Že by ředitelka magistra umění Izabela Kapiasová nebo nadace OKD? A nebo se třeba mýlíme a je to prostě umělecké řešení celé situace, které my, bohužel, jakožto správně hloupí novináři, nechápeme. Ve správné tradici sponzorského alpinismu zde musí být vyvěšeno, kdo tyto peníze na celou rekonstrukci poskytl. Děkujeme nadaci OKD. Ale protože nejsme škarohlídi, chtěli bychom i městu Orlova, i nadaci OKD poděkovat za to, že je zde nové letní kino. Protože jsme slíbili, že budeme ve svém TV Expressu Orloviny také zobrazovat pozitivní věci, které se v Orlové staly. Zdejší prostor je evidentně určen pro osoby s omezenou pohyblivostí, ale nás napadá, jak se tady dostanou, protože zde jsou schody, zde jsou ty nové umělecké schody, leda, že by ti vozíčkáři byli všichni dole. Taková ČSSD pořádá Bramborfest, a my, hnutí město Lidem, pořádáme Vyfoť si svého mazlíčka. Pro více informací klikněte na facebookovou stránku Mladé město Orlova anebo sledujte web město Lidem. A nyní vám dovolíme nahlédnout do naší předvolební kuchyně. Nacházíme se u prostoru u Domu kultury města Orlova, kde natáčíme předvolební spot. Jako děláme to vícekrát, jo? Určitě, určitě, to je... Řeknu akce, tak pojedeme, ano. Akce. Vážení občané, se dostal k funkci starosty Jaromír Kuča. Takové markantní selhání ČSSD se... Připraven? Takže kamera... Vážení občané, možná budete se mnou souhlasit, že končící se volební období bylo mizerné. V minulém roce došlo ke kolapsu. Vážení o moci zastupitelů z opozičních stran se dostal k funkci starosty Jaromír Kuča. Takové markantní selhání ČSSD se pak odrazilo i ve fungování města. Zastupitelé ze hnutí Volím Orlovou nezávislých... Neříká se dva. Tak, doufám, že se vám to bude líbit.